Ahoj, moje jméno je STN a já vás vítám u nového dílu mého pořadu Spověď oběti. Je dost možné, že mého hosta poznáte podle hlasu a podle jeho projevu a je to tak vlastně v pořádku, my se nesnažíme jeho identitu za každou cenu skrýt, pouze nechceme, aby tento díl byl nějak bulvarizovaný anebo by se tahal na jméně dnešního hosta. Proto jsme se zhodli na tom, že mnohem důležitější je obsah a ten příběh samotný, než pouze to, kdo ho vypráví. No pro začátek bych chtěl říct, že děkuji, že můžu ten příběh sdílet právě tady u tebe v pořadu. Vnímám to jako obrovský privilegium, moc jako sdílet svoji historii se světem, protože dlouhodobu mě příběhy ať už z tvýho pořadu nebo z jakýchkoliv jiných zahraničních formátů podobného typu by dávali takovou jako oporu, že v tom nejsem sám. Vlastně i když se tady ten pořad jmenuje Spověď oběti, tak bych rád řekl, že se jako nevnímám jako oběť. Vím, že moje minulost mě nedefinuje. Moje trauma jako nejsem já, ale tohle je vlastně proces, přes který jsem se musel dostat a k tomu se Dostanu v tomhle příběhu. Mm -hmm. Já ti děkuji, každopádně. Vážíme si toho taky. Je to je to hodně obou v tom směru. Moje hlavní motivací je fakt to, že si tohle třeba někdo poslechne, najde se v tom a dodám mu to nějakou naději, nějakou motivaci, protože jako fakt má naději na lepší zítřky. No. Začal bych asi tím, že jsem se narodil do rodiny světku Jehovových, což sama o sobě není nějaká extrémně traumatická věc, ale myslím, že je důležitý tady tuhle část odvyprávět, aby potom dávalo smysl to, co bude následovat. Je to prostě pro kontext důležitý a budu to celý vyprávět tak, jak to vnímá moje hlava, jak to vnímá jako po sobě, protože hodně těch vzpomínek tak se mi vybavilo až v dospělosti. Stane jako, že jsem s tím vlastně jako v podstatě nežil celý život, nebo jsem aspoň o tom vědomě nevěděl. První, kdo byl svědkem jeho v naší rodině, byla moje babička z máminy strany. Ta do toho dostala moji mamku, jako svoji dceru a máma i tátu. A takže vlastně, když jsem se narodil, tak oni byli členy už několik let a byla to v podstatě celá jejich identita. Pro ty, kdo nevěděj, tak Světkové Hovovy jsou náboženská organizace, která je má takový kontroverzní image trošku, um, protože mají různý aspoň z venkovního pohledu nebo pro nevěřící drastický pravidla, aspoň se to tak jako může hodně lidem zdát. Uh, Nicméně nutno říct, že i když ty pravidla mají docela striktní, uh, tak uh, to není jako společnost složená jenom z nějakých špatných lidí. Většina ty organizace jsou jako za mě dobrý lidi, který hmm. uh, jsou členama, protože chtějí do svého života nějaký řád a dávají jim to to, co komukoliv jinému dává náboženství je to, že jsou věřící. Já osobně jsem hlavní problém toho společenství vnímal v jejich hierarchii. V podstatě vy tam můžete zvenku ke svědkům jeho na jejich přednášky přijít úplně jako kdykoliv, jako kdokoliv. je to zdarma, mám vás tam přivítají, ale když tam chcete být braný jako vážně, tak se musíte nechat pokřtít, když jako se chcete cítit, že tam jako zapadáte. Mhm. Ale samozřejmě to pokřtění už vás jako zavazuje k nějakým pravidlům a povinnostem, že si nemůžete vlastně v životě pak dělat úplně, co chcete, což je jako ten zlomový bod. Tím pokřtěním se stanete jako právoplatným členem. No. A všichni tam jako ty členové si říkají bratři a sestry. Je to přesně, vás to jako dostane do takového jako pocitu silné komunity. Mhm. Uh, ale máte tam taky vlastně uh, takzvaný starší, což je vlastně hierarchický krok jako nahoru, což by měly být přesně ty lidi, kteří jsou autority, a ty lidi jsou tam od toho, aby vám správně vyložili Bibli, aby vám jako šli příkladem v tom, jak se chovat jako, jako, ideální svědek jeho vův. Z toho, co jsem tam za ty roky jako odpozoroval, tak můžu říct, že to funguje úplně stejně jako jakákoliv jiná lidská společnost a že když je člověk sociopat nebo jako psychopat, tak se prostě dostane na ty příčky rozhodně vejš mm -hmm. a když přesně máte schopnost manipulovat ostatní, jako byli tam mezi nimi fakt nějaký egomaniaci a jako fakt zvláštní lidi, opět ne všichni, mm -hmm. ne všichni starší byli takový, nějaký to fakt dělali jako od srdce a bylo to pro ně, bylo to pro jejich poslání, ale nějaký byli fakt jako Já, zvláštní byla... lidi egomaniaci se v tom mohli dost dobře rádi. Jo, užívali si ten svůj pocit nad jako, že toho, že můžou vám vlastně říkat, co máte dělat, jo. což takovýhle jako, to se dá obědět, jak říkám, opět všude ve společnosti, v jakýkoliv vlastně, v jakémkoliv korporátu, nebo mm. je tady u policie, spousta lidí si jako využívá toho svého vlivu a takhle, takže tohle tam prostě přesně bylo taky. A jak se stoupalo uh, v té hierarchii, bylo to jenom o té čase, nebo, nebo po tom vlastně nějaké schopnosti? Čas, reputace, ale pak i vlastně jako to, za prvý tam třeba, když jste tam dávali peníze na chod té společnosti, tam se dala hodně věcí, jako byste si to nemohli přímo koupit, ale kdykoliv vy jste dali nějaký větší příspěvek, tak se to tam před všema vyhlásilo, že tenhle člověk dal tenhle příspěvek takový prostě předchůdci streamerů, že vám to nabustilo ego. To byla jako jedna část určitě a pak vlastně museli jste vypadat, že děláte hodně pro to šíření osvěty světku jehovových, takže vlastně organizovat jakýkoliv výpravy. Oni že byli notorický tím, že chodili dům od domu, což už dneska třeba také nedělají, ale dřív prostě se zvonilo na každý jako dveře, což já jsem tady tím strávil vlastně všech, většinu svého dětství, tak jsem prostě chodil s rodičem a chodili jsme po vesnicích a zvonil jsem a snažil jsem se lidem jako vykládat přesně o tom, že jako Armagedon přichází a takovýhle věci. A oni teda tě, ty děti hodně využívají k tomu? Neřekl bych, že nutně využívají jako... Myslím si, že když mě nechali takhle zvonit, tak to bylo spíš takový hiskusit, to, jako Že to no. nebylo, že by mě do toho nutili. Je to jako, pro samozřejmě. tu image, že jste jakoby spořádaná rodina. No, na mě vždycky jak no. nás taky párkrát zvonili, že že vlastně jsou to slušní, čistí. Ano, jo, lidi. ono to je celý takový hodně na sílu, že vlastně ta pokryteckost je tam obrovská, a to taky z toho vyplne jako časem, ale fakt málo kdo tam jako káže vodu a taky pije. Jako jo, ty ten. lidi tam žijou dvojí životy téměř všichni. Mm. A to je vlastně jako to, k čemu mě to pak dál taky povedeno. Mm. Moji rodiče se teda snažili být taky úplně vzorní, vzornými členy. Táta měl i snad dobře nakročenou k tomu stát se starším. Já vlastně si nejsem jistý, jestli se jim nakonec stal nebo ne. To už přesně nepamatuju ten konec, protože jak už jsme tam přestávali chodit, tak už jsem to tolik nevnímal, bral jsem to jenom takovou jako vedlejší věc kolem těch 13 let. A nicméně, jo, taky jsme pravidelně dávali příspěvky na chod společnosti, jo, po každý mě tam poslali, abych to jako hodil do kasičky. Vlastně celý můj život, kromě školky a školy, tak se točili jenom kolem tohohle, mm. jako, že jakože jsem neznal jako nic moc jiného, všichni moji kamarádi byli z, z toho sboru, tam jsem mm. říkal zbor, A vlastně jezdil jsem na tábory, které byly jenom o světku jehovových, takže vlastně vedlejší program tam bylo přesně čtení Bible, biblických mm. příběhů a takovéhle věci. K těm pravidlům, co tam byly, tak jak si říkal, tak nesměli se slavit žádný světský svátky, oni to říkali světský, světský, a to znamená, a, a ani jste nesměli konzumovat světský obsah, knížky, jako nic, takže vlastně žádný narozeniny jsem neslavil, žádný Vánoce, žádný Velikonoce, tyhle, ty, tyhle ty jako věci. Naštěstí já měl část rodiny vlastně od táty, prarodiče, tak ty nebyly součástí světku Jehovových, a občas jsme k ní a takže třeba vlastně já na Vánoce jsem Vánoční stromek jako viděl u nich, nebo jo. občas jsme na narozeniny něco koupili, protože já jsem nebyl pokřtěný, mm -hmm. takže v podstatě mohli a nemohli jim to rodiče úplně zakázat, okay. takže jako nějaký jako malý náhledy vlastně do toho jsem měl, ale nebylo to, že bych to měl jako doma, nebo že bych si to jako zažíval. A počkej, to znamená, že ty z nem, nemůžeš koukat správně ani na filmy, nebo, nebo no, uh, číst, uh, nevím, kýždý, tam, a... <laughs> To je vtip, že to zmiňuje, že tam to mám přesně napsané jako další a... věc. Uh, já jsem vlastně jednou si pamatuju, jak jsem si přinesl z, uh, jsme se školou byli v knihovně a přinesl jsem si Harry Potter jedničku, no, že bych si to jako chtěl přečíst a tam vlastně rodiče Automat, automaticky, šli za těma staršíma. Že oni vlastně viděli, že jsem si něco přinesl a byli jako, my nevíme, jestli je to v pohodě nebo ne, takže šli za staršíma mm -hmm. a starší to vrátili s tím, že tohle číst nemůžu, takže jsem to musel vodný zpátky do knihovny. Takhle vlastně to fungovalo i, já nevím, když jsme na výtvarce ve škole měli kreslit tady čerta nebo vánoční stromek, tak rodiče předtím, než se to mělo dít, dít, tak zašli za učitelkou a řekli, že nesmím vlastně dělat nic tady té tématiky, takže jsem jako jediný z třídy prostě kreslil sluníčko, víš, nebo jako musel jsem dělat něco něco jako, co okay. s tím prostě nesouvislo. To teologicky jsem... musel hrozně vyčlenovat, ale z, z kolekce? Jo, jo škod... určitě, určitě to jako z člověka udělá trošku outsidera mm. v tady tom ohledu, že vlastně taky, když se rozdávaly bombony na narozeniny, že jo, tak prostě nemůžeš mm. dát nebo si vzít a tak. Pro mě to vlastně nebylo tak zvláštní, jenom tomu, že jsem v tom žil pořád, mm. tak já jsem to jako, ne, jako, vnímal jsem, že jsem na okraji, ale nebylo to pro mě nějak jako šokující tím, jak je člověk v tom prostě postupně a a není to pro tebe jako nic mm -hmm. vnímáš jako normální život. Jo. Takže jo, i s těma knížkami no nějakých vlastně desíti až jedenácti, taky jediný co jsem četl, tak byla Bible, jako fur dokola, cover to cover a Jako tam jsou už nějaký běhy, ale je, je to říkám, <laughs> ne, není to špatná knížka, jo. ale já jsem to v té době jako ani nevnímal ty, mm -hmm. ty mesi ty jako se to v tom, jako, mm -hmm. že mm -hmm. mě to pro mě to byly jenom slova a nedokázal no, no. jsem to správně interpretovat, jak vidíte. Oni měli teda jako biblický příběhy, což byla verze která to vysvětlovala pro děcka, že to yeah, jsem jako četl, uh, ale... No a je, je, uh, hodně souvisí s tvým životem jako gaming, to taky nic? Jadný Playstation nebo něco takového? Uh, ono v podstatě tím, jak se rodiče v těch třinácti jako rozvedli, tak ono už to k tomu pár let předtím směřovalo, třeba dva, tři roky mm. a začali vlastně rodiče trošku ty pravidla obcházet, trošku polevovat, takže vím, že táta si, když mi bylo nějakých 12, tak si pořídil PlayStation nějaký dvojky mm. a jsem tam mě na tom nechal něco hrát, takže jako yeah. ono časem se to jako ulevovalo ty pravidla a pak vlastně od těch 13 to bylo, i když se jako protrhne uh, <laughs> hrás. <hráz>, ano a uh, <laughs> na, jako jsem si to všechno jako chtěl vykompenzovat, že a, všechno a, to, no. co jsi první první tak takže hnedka Harry Potter knížky. To jsem má já jsem měl vovko. vovko. Jsem, vovko. <laughs> to byl celý můj život. No? Já jsem tím úplně jako utíkal totálně. Uh -huh. no. že jako abych se ještě vrátil k tomu, jak to tam, kde chodil, tak vlastně, když jsem měl jakýkoliv průšvih, tak se to řešilo s těma staršíma. Jsem, že jednou jsem ve škole, myslím, namaloval vajíčko na Velikonoce, že nějak jako rodiče to asi, asi předem nestihli to a já jsem se z toho sám z jako vlastní vůle bych se z toho nevykecal a chtěl jsem jako zapadat do té třídy a vím, že jsem ho asi přenes domů a rodiče to samozřejmě hned nahlásili starším a ty pak vlastně další den přišlo třeba prostě šest lidí k nám domů a dali mi jako sedli se se mnou na kázání, že jsem prostě jako dostal like promluvu to, do duše, prostě to jako špatný a pak jsem dostal ještě nějaký úkoly jako studovat uh, Bibli, tu, jako, tu verzi od světku jeho abych jako pochopil, proč, proč to není jako dobrý svátek. Abych jsem fakt zapamatoval, taky tam třeba byl kluč, klučina, uh, mýho věku, Ono tam strašně dobře v tom zboru fungovalo veřejné lejčování hrozně, že yeah. on, já teď nevím, jestli on se těm rodičům k tomu přiznal, nebo jestli ho přitom nachytali, ale uh, byl tam jakoby veřejně vyhlášený za masturbaci, že prostě na sebe jako sahal a to bylo taky, mu bylo třeba 12 yeah. a když tam on seděl, tak před celým tím sborem, což je nějakých 100 až 200 lidí, si myslím, tak tam všichni jako mluvili, nebo ten, ten jeden člověk jako na, tý, na, tom pódiu, tak mluvil o tom, že tohle, on tady to udělal a teď kvůli tomu musí sedět tamhle vzadu nějakou dobu, že jako vy jste tam jako veřejně trestaný za cokoliv. Že tam byla i jedna jako paní, která podvedla svého manžela a v důsledku toho byla prostě vyloučená, ale taky se to tam řešilo veřejně především. To je asi jeden z těch nástrojů, že tady No, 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 určitě, jako, jo. Ten strach. A, ale m, co mě zaráží, když to takhle vyprávíš, že ti fakt jako poslušně prostě donesl z Harryho potra, hnedka letěli za těma staršíma. Oni se snažili být vzorní sprač... členové, prostě jako do, dodržovat ty pravidla tam a přesně jste v oním moni tam je vlastně člověku skrz jako celý ty roky, že oni tam byli třeba, já nevím, taky 15, možná i víc let. A skrz ty roky si prostě necháte vymít mozek, že to hmm. je jako, ty, to bereš jako samozřejmost, že to jako není, není. A ještě jedna, jedna věc, táta teda přišel z nějaké úplně prostřední jiného, a stal se součástí té církve kvůli mámě, teda v podstatě, asi chápu. Asi nebo, se dá říct, ale jako časem jsem byl taky zapálený jako stejně. Já si vlastně nejsem jistý, jak oni to přesně vnímali, ale myslím si, že ono je těžký pro mě osobně si představit, že by proto někdo byl zapálený jako jinak, než trošku tím vymitím mozku. Jo, že to pro mě to tě, já, jsem, já, jsem, vlastně nikdy jako věřící nebyl, nenazval bych se tak, já jsem nikdy, já jsem to vždycky bral jako takovou věc, kterou mi jako někdo cpé, ale neidentifikoval jsem se s tím, vlastně to jsem tam četl, mi nikdy nic jako neříkalo a, a nepovažoval jsem to za něco hlubokého, takže je možné, že oni to tak brali, ale těžko se mi to představuje, že by to tak fakt bylo. Je to možné. Mm -hmm. Každopádně, jako můj obraný mechanismus na to, že jsem v tady tom vyrůstal, tak jako nebylo, že bych přestal být zvědavý nebo přestal prostě zkoušet věci, ale já jsem se naučil strašně dobře lhát. Já okay. jsem všechno jako úplně perfektně skrýval. Já jsem podváděl jsem ve škole, já jsem se vylhával ze věcí, ze kterých jsem možná ani nemusel. Já jsem prostě jenom to bral jako takovou preventivní věc, že jsem vlastně každému jako říkal to, co chce slyšet, že jsem vždycky před rodičema skrýval cokoliv, co jsem si myslel, že by být jenom trošku mohlo být jako závadný. A... Tohle k tomu právě vede, že to, nenaučíš tomu dítěti stoprocentní upřímnost, ale spíš začne no, v tom vůbec, hledat no. ty kličky, jo, že, příště si spůjčil to Harryho to prostě jenom neřekl. Že... No jasně, a jsem, já jsem, eventuálně začal skrývat jako absolutně všechno, pro mě to byla jako pro mě to byl v podstatě celý život, já jsem žil jako jeden život tady před rodičema uh -huh. a pak jsem měl samozřejmě nějaký svůj jako vnitřní svět. Uh -huh. a... Jo, jak říkám, tady to celé jako vyprávím ne, protože by to byla ta nejvíc jako traumatická věc na světě, rozhodně to v člověku jako nevytvoří dobrý vzorce chování, ale spíš, abych vlastně jako předal to nastavení, ve kterém jsem, ve kterém jsem vyrůstal a žil. No. Okay. Jsem jako neměl okolí, kde bych mohl být sám sebou, kde bych se mohl svěřit a někomu jako důvěřovat. No vlastně, no, ty jsi nemohl nikomu, nebo měl si ten pocit, že vlastně nikomu nemůžeš být to jo, rozhodně, rozhodně. Hmm. Já jsem vlastně, já jsem tím, že jsem si zjistil, že i když něco udělám někde třeba, já nevím, ve škole nebo tak, tak se to tam eventuálně stejně dostane, tak jsem to radši jako skryval úplně všude, že certo. to jako to byla prostě moje realita, no. Hmm. A jako tady nutno říct, že to nezazlívám dneska rodičům, že jako vím, že si ten mozek prostě vymít nechali. Oni si dělali to, co si mysleli, že je správný. Dneska s oběma rodičem mám úplně jako skvělý vztahy. Oba se prostě vyvinuli, dostali se přes to a mm -hmm. berou to jako takovou fakt tvrdou zkušenost v životě, kde jako taky jsem, jako vlastně jim to způsobilo taky strašně moc trablí do života. Takže a překonali je a dneska z nich jsou fakt skvělí lidi, kde jako já musím říct, že v tady to mám extrémní štěstí, protože ne každý se může potom v dospělosti s těm rodičům jako svěřit, otevřít se jim a nebejt spochybňovaný a, mm -hmm a schazovaný, takže jako já v to mohlo mám fakt štěstí. No. Tak vám to na to nenarušilo? Že... Narušilo nám ho to na dlouhé roky, vlastně jako mm -hmm. až třeba v 21, 22 20 jsem se ho začal s těmi rodičema zpravovat a bylo to třeba posledních 5, 6 let práce, yeah. kdy jako, jsme se začali výdat, otvírat se sami sobě, ale oni si potřebovali projít nějakým vývojem, protože oni se k těm světkom jehovým připojili, když jim bylo třeba 18, 19, mm -hmm. a tady ten věk a takže oni se neměli šanci projít strašně velkou částí dospělosti, protože to věnovali jenom těm světkům Jehovovým mm. a potřebovali si to doplnit jo. tady ty zkušenosti a tak. Takže až dneska, až dneska jsem s nima schopný jako mít fakt dobrý rodičovský vztah. No. Jak je dobrá měsíč si myslím pro, pro, ty lidi, co třeba něčím podobným prochází. Určitě. I tohle je fajn. Je to strašně léčivý, je to mm. jako možnost si napravit to, že jsem tenkrát se jim svěřit nemohl a dneska můžu, je něco, co mě taky hrozně posunulo tady mm. tom. A jako to, pokud tu možnost máte, tak ji určitě jako využijte, protože tak je dobrý jako si uvědomit, že ty rodiče tady nebudou na furt a ano. až jako jednou zmizí, tak už tuhle příležitost mít nebudete. Takže... Ještě to třeba mrzlo, takže nezatvrdit se navždy. A... No a každopádně tohle teda všechno mě přivádí k situacím se s... zneužíváním, jsem si prožil. z začátku musím říct, že ke všem těm vzpomínkám, který teď mám, tak mě hlava pustila, až když mi bylo 23 let, což je 4 roky naspět. Mm -hmm. A já už jsem v té době docházel na psychoterapie, no na terapie, s tím, že jsem měl deprese a celkově jsem nerozuměl tomu, proč se chovám hrozně jako destruktivně, uči svému okolí, proč lžu, proč si vytvářím prostě bariéry všude okolo sebe, já jsem jako měl nějaký tušení, ale Nějak jsem si to nebyl schopný dát dohromady. Mm -hmm. A vlastně, když jsem jako objektivně v životě měl všechno, já jsem měl skvělý kamarády, místy jsem měl přítelkyně, nebyl jsem jako na ulici, prostě vlastně měl jsem se objektivně v pohodě, ale stejně jsem se cítil jako absolutně příšerně a měl jsem pocit, že z toho jako nejdokážu nějak výjít, tak jsem prostě vyhledal odbornou pomoc, což mm -hmm. jako musím říct, že zpětně byl nejlepší krok, co jsem mohl udělat. Já jsem vlastně svoje vzpomínky z nějakých let od 8 do 12 zhruba, tak jsem kompletně vytěsnil, což je takový obraný mechanismus mozku, který jako souvisí s posttraumatickou stresovou poruchou, což jsem samozřejmě zjistil až potom všechno na těch terapiích právě, ale jo, já jsem vlastně většinu svého dospívání, já jsem si vždycky jako, vždycky jsem měl tušení, že se v té době dělo něco jako špatného a zvráceného, ale nikdy jsem nebyl schopný jako říct co a vždycky jsem to svaloval tak na to, že asi jako ten pobyt u Světku Jehovových musel být sám o sobě špatný, že asi kvůli tomu jako mi to přijde tak zvláštní zpětně. Jenom aby to bylo všem teda úplně jisté, uh ty jsi na ty věci nespomínal jakoby vůbec? vůbec. Jenom něco v hlavě, jako, nebo měl jsi nějaký pocit, proč ti jako nebylo dobře a ty jsi nechápal, jak kdyby teda uh -huh. úplně yeah. správně proč? Yes. A tím, yeah. že jsi začal navštěvovat ty terapie, uh -huh. když to otevřelo? Nenutně na těch terapiích, to teď budu přesně okay. vyprávět, jak se to jako, jak jsem na to přišel, ale ono se doprojevovalo i v přesně hodně jako sexuálních situacích a v, a v tomhle, tom v téhle části života a já jsem hmm. vlastně jsem to vždycky bral jako, že jsem jenom divný, že jsem nějak rozbitý, ale absolutně jsem nechápal proč, protože fakt ty vzpomínky jsem vůbec neměl vědomí, byly jako pohřbený někde vzadu v hlavě. Tak měl si problém třeba navázat nějaký fyzický vztah? Místy jo, ač no, píš jsem jako často, o tom taky budu vlastně mluvit později, mm. ale třeba jsem sám sebe extrémně objektifikoval, že jsem jako se vnímal, že jsem jako nedokázal mít zdravý sexuální vztah. Dobř. No. každopádně, když mě poprvé, když jsem poprvé jako mi hlava ukázala, nějak mě pustila těm vzpomínkám, tak jsem byl na jednom hudebním festivalu, přesně bylo mi těch 23 a celá tato story bude znít hrozně absurdně, ale takhle to prostě s těma podlačenými vzpomínkama chodí, kdy jako na to přijdete absolutně jako z ničeho nic. Na tom festivalu začala bouřka šílená. Já jsem se předtím běžel schovat do svého auta, a přišel jsem tam sám a já jsem, jak jsem byl jako celý promočený a to, tak jsem se snažil z toho oblečení to se vyslíct a sundával jsem si holinky gumové. A v ten moment jsem dostal jako, jako flashback, úplně se mi v hlavě vybavilo, jak když mi bylo nějakých 9 let, tak jsem na chatě u prarodičů šel se strýcem v dešti na procházku a tady musím zmínit, že to byl street z tátové strany, protože mám streetu i z mámeny strany a to je hrozně fajn člověk, takže kdyby se to náhodou dostalo k rodině, tak bych nerad to nějak poškpinil špatného člověka. A to je strany těch nejhovistů. Ano, jo, přesně tak. Mhm. Uh, no, každopádně jsme se vrátili zvenku do sklepa a v tom sklepě mě donutil ho orálně uspokojit. A Tady je zmínit, že vlastně ty vytlašený a později jako navrácený vzpomínky tak nejsou uh, úplně jasný, jsou to spíš jako útržky. Já si jasně pamatuju, kdo to byl, já si jasně pamatuju, uh, kde to bylo, ale kdybych měl přesně třeba říct, kolik let mi bylo, nebo jak dlouho to trvalo, nebo jakou, jaký měl výraz v obličeji, co mi říkal přesně, tak to bych nedokázal úplně jako jedna ku jedný předat, Ale pamatuju si vlastně takový ten pocit, že jsem byl úplně paralyzovaný, že jsem jako absolutně nebyl schopný využít takový ten systém fight or flight že jsem vlastně nebyl schopný dělat nic. Mm -hmm. Já přímo u toho vlastně, když, když jak, jak tam bršelo na té procházce a pak jsem se vrátil do toho sklepa, tak já vím, že potom, co to skončilo, tak já jsem si ze sebe snažil jako sundat holinky a proto přesně ten moment na tom festivalu mě vrátil do tady mm -hmm. toho dětství a ta souvislost je úplně tak jako malá a absurdní, ale vím, že na tom festivalu jsem pak jako byl úplně jako z toho těžce rozhozený, že jsem vůbec nevěděl, jak s tou informací naložit, jako co, kde se to v té hlavě vzalo a, a tohle to bylo vlastně první, k čemu mě hlava jako povolila přistoupit nějak, no, to, bylo, to bylo to první. Jsi asociovala to stejné prostředí, jo, déšť, bláto... No, Pohodly kolem toho. No, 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 a vlastně i na tom festivalu to byla taková jako náročnější, protože ta, ta bouřka byla strašně jako intenzivní, že zrušili celý festival yeah. a já jsem ztratil všechny kamarády a to. Takže to si myslím, že jsem byl i emočně nalomený i trošku na tom festivalu. A mm -hmm. Právě proto si myslím, že ta hlava mě tam pustila. Ale nutno říct, že jako ten obraný mechanismus je naprosto úžasný, protože já si myslím, že kdybych na to přišel kdykoliv do té doby, než do těch 23, mm -hmm. tak nevím, jestli bych s tím byl schopný pracovat. No, že... ne tak dobře. Jak... Potom. Jo, že vlastně v ten moment už jsem měl nějaký nástroj, když už jsem chodil pár let na ty terapie v tu mm. dobu a jako tušil si, i, i tak to byla jako strašná nálož, ale aspoň jsem tušil, jako co, co s tím dělat, kam s tím jít. Yeah. Každopádně, jo, to byl vlastně jeden zážitek uprostřed toho všeho, co se tenkrát v té době dělo a. Mně jako ještě na tom festivalu došlo, že toho bylo mnohem víc, že to jako nebyl jako ojediný, jediný mm. případ. Na tom festivalu tenkrát se mnou byla moje tehdejší přítelkyně, a tý jsem se s tím svěřil a jako to naštěstí mi věřila a vzala to jako dobře podporujícně a prostě chtěla mi dát jakýkoliv prostor potřebu, takže to mm. bylo skvělý. Mm. A já jsem teda nějak přesně, jak říkám, nevěděl, jak se cítit, tak jsem se pokusil to hodit znova jako dozadu v hlavě a nějak fungovat dál, nějak jako to neřešit. Uh, takže ten festival jsem ještě nějak jako zvládl, každopádně jak jsem pak přijel domů, tak jsem se pořád snažil jako fungovat normálně, ale začaly mi úplně panické ataky sedít na jako pravidelný bázi na denní, jako když jsem třeba prostě řídil auto, tak jsem najednou začal hyperventilovat, měl jsem pocit, mm -hmm. že jako zemřu, vystřelil mi TEP úplně mm. a to, to se mi začalo dít poměrně často, takže jsem uh, jo, vždycky se prostě úplně a tak jsem to začal řešit na terapiích, kde jsem se s, jako s těm tím, tý terapeutce otevřel. Jako tímhle jí rozhodně chci poděkovat, protože bez ní bych to zpracovával jako značně díl a mnohem méně efektivněji, kdy jako na mě vlastně naučila takové metody, jak jako pozorovat to, jak se cejtím a vědět, kdyby mě, kdyby mě nějaká jako vlna emocí víc se snažila převálcovat, tak jako s tím správně pracovat, uh -huh. což ty odborníci přesně tady to umějí. Takže by věděl, kdy třeba už to na tebe něco dá, dokázal jsi jo, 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 vlastně podřídit nějaký? Třeba se vyvarovat nějakým situacím, které by to spouštili jo. a naučit se sám sebou pozorovat, jako rozhodně to nebyl proces, prostě, že by to šlo hned, jako rozhodně jsem v tady tom mm -hmm. věci podělal jako strašně moc krát, než jsem se to naučil, ale eventuálně to jako šlo, no. Je to Jsou strašně rád, že o tom mluvíš, uh, my jsme tady... Uh, Až možná nepříměřeně dost často hanili práci některých jako odborníků, uh -huh. spousta lidí tím má třeba negativní zkušenosti. Uh -huh. Já jsem byl to strašně rád za, za každou pozitivní, protože uh, je to strašně důležité, mm -hmm. že, že, to dělá někdo, kdo je k tomu erudovaný, kdo k tomu, má tomu tu odbornost a přesně ví, jak ti pomoct s tebou pracovat. Takže tvoje zkušenost, pro, prošel si toho no. jak, jako víc třeba, nebo jsi měl jednu, jednu tady? Zkoušel jsem dohromady asi tři terapeuty, ale u dvou jsem byl jenom na, jedna, asi třeba dvou, třech sezeních, protože mi absolutně nesedli a mm -hmm. je to asi o tom, že já jsem měl jako tu možnost zkoušet jako jiný a vlastně ta jedna paní, se kterou jsem jako skončil a docházel jsem k ní možná třeba pět, 6 let dohromady, tak úplně uh, perfektně vyhovovala. Měl jsem no. pocit, že jako naslouchá tak, jak by měla. Ale nutno říct, že já jsem vlastně po každý chodil na psychoterapii, mm. což vlastně můžete jít na psychiatrii nebo na psychologii a nebo na psychoterapii. Mm. A psychoterapie je jediný, vlastně tam, nemáte, tam nemá ten člověk jako za úkol vás diagnostikovat, ale jenom si s váma povídat o tom, jak se cítíte a jako trošku navíc tu konverzaci produktivním směrem. Mm ale vlastně mi nikdy, jako, není to, že by mi předepisovali prášky, nebo že by, jo. Že by mě diagnostikovali. Jo. Já jsem tam vlastně jenom chodil řešit, jak se cítím. A to jsi určil sám, že chceš na psychoterapii, jo, jo. že jsi to googlil a... Jo, já jsem je. se vlastně jako vyhledal, co, co je jako mým cílem a já jsem se chtěl jenom pochopit. Já jsem jenom chtěl okay. jako chápat, proč se chovám, jak se chovám. A tohle mi přišla jako ta jako nejrozumější cesta a to samozřejmě může být u každého úplně individuální, jako tady bych doporučil mm -hmm. si udělat svůj vlastní research mm -hmm. na tohle. Určitě. Strašně fajn, že vlastně uh, si to také nepodařilo na první dobro, jak říkal, mm -hmm. jsi, že třeba první dva ti, takže to je asi dost důležité zmínit, že to nezavrhnou hned po nějaké špatné zkušenosti. Určitě, no, jako jo, přesně neznamená to, že když jeden člověk vám bude nesympatický a budete mít pocit, že vás vůbec nechápe a neposlouchá, tak to neznamená, že to takhle funguje se všema, no to podobně jak se všema mm -hmm. doktorama obecně, že, jo. že, občas taky jako... Jsou to lidi, že no. Taky mi nesednul můj první zubař, tak jsem mm -hmm. jako se našel jinýho. Určitě. A ještě jedna věc, která, co, co, na, či, na, kterou přemýšlím, a to tady je to asi evidentní, ale uh, budu se ptát možná úplně hloupě, ty panická taky byly z důvodu toho, že ty si už něco v té hlavě otevřel a snažil se to potlačovat. Myslím to si, že jo. Do toho. Myslím, myslím si, že jo, že že jsem vlastně se tomu chtěl nevěnovat a chtěl jsem to mm. odignorovat, ale bylo to jak když bych jak, jak, taková emoční zácpa, mm. která se snaží provalit ven a, a se tlačí. No a, a potřebovalo to jako já, já jsem vlastně od úplně od té doby, co se si pamatuju, tak já jsem třeba nikdy nebrečel. Já jsem nikdy neměl jako žádný, já jsem emočně byl jako úplně odříznutý takový jako chladný A Tohle byly vlastně doby, kdy já jsem poprvé začal úplně z ničeho nic fakt brečet mm. a nechápal jsem proč. A byla to věc, na kterou jsem vůbec nebyl zvyklý na takovýhle jako výlev emocí. Já jako nedokážu jasně říct, že to přesně bylo tohle, ale mm. tak, takový jsem z toho měl pocit. To je no. no a každopádně uh, první vzpomínka, kterou mi jako hlava dává, že, jsem, že to byla první, na kterou si vzpomínám. Nemusela to nutně být jako úplně první, ale takhle to jako v té mám, tak kde jsem byl jako silněnej, tak to bylo, když jsme byli u prarodičů uh, s celou rodinou. Vlastně oni bydleli prarodiče, to byly ty právě, co nebyly u jeho vystů, tak oni bydleli v dvougeneračním domě. Uh, v jedné polovině bydlela babička s dědou a v druhé polovině uh, street, teta a bratránek. Uh, myslím, že tou dobou mohlo být tak nějakých 8 až 9 let, rozhodně to bylo v té jako víc rané fázi toho, kdy se tohle dělo. A který si mě tam řekl, jestli nechci vidět jako jeho modely letadel, co lepil, on tam měl vlastně jako místnost ve spod toho, z toho, toho, domu, která byla jako jenom jeho a lepil tam modelky a já jsem tam s ním šel. On mi je nějak jako ukazoval asi chvilku a pak tam nějak stáhnul kalhoty a prostě mi řekl, ať ho jako uspokojím. Opět myslím, že to bylo orálně tenkrát. A Zase jako úplně nepam, nepamatuji přesně, jsem, Myslím, jsem si celkem jistý, že v té situaci jako nevrchol, nevyvrcholil tenkrát, že to nebylo s tím, ale rozhodně jako to z toho má taky takový flashbacky přesně toho pohledu, jak jsem stál v té místnosti, jako kde jsem byl a, a já jsem, já, jak říkám, jsem byl úplně paralyzovaný, nedokázal jsem prostě otočit a jít pryč nebo říct ne. Ty no. jsi zmínil bratránka, je uh, v podobném věku třeba? Je v podobném, já jsem o dva roky starší, no. O to, o to, mě to přijde jako šílenější a jemu nic třeba nedělal nikdy? Já absolutně nemám tušení, a tohle je něco, do čeho se neodvažuju jako rejpat, okay. protože to jsem si vlastně vždycky říkal, jestli jo, tak já nechci být jako ten člověk, co mu to spustí. že jako Jestli se to má někdy zpracovat, tak to yeah. musí udělat na své tempo. A nevím to je něco, na čem vlastně do dneška polemizuju a už jako rok od té doby, co tyhle vzpomínky mám, tak je to nějak myšlenka, kterou mám v hlavě a já nevím, ne, ne, neměl jsem o tom s ním nikdy jako debatu. Je to možný, ale nevím. Potom co se tohle to stalo, tak mi řekl, že to nikdy nemůžu jako říct nikomu, protože vím, že by to byl u jeho strašný průšvih. A v ten moment, jako kdy on mi tady to řekl, tak mě se to v hlavě jako seplo, že jsem fakt věděl, že to nikdy nikomu neřeknu, mm -hmm. že jsem už tak jako přemýšlel v té době, že, že vím, že si nějaký že si ty věci jako musím dělat nenechávat pro sebe. A jako i když bych to objektivně nejspíš mohl říct, tak. Jsem, jsem nějak, prostě mě to nenapadlo, jsem takhle nepřemýšlel, já jsem, já jsem se, sám sebe viděl jako člověka, co udělal to něco špatného, já jsem myslel, že já jsem něco jako podělal, že, že vlastně jako že dělám něco, co se jako nesmí a takže to vůbec jako mi hlava jako nezaregistrovala, že by tohle byla možnost, no. A pokud... Že to zautočil vlastně úplně velice správně na to. Jo, na to. jo, na to jsem tady mu dát jako kredit, tohle hmm. byl správně mířený útok, že jako to se mi do té hlavy fakt zarilo a, a tam se mu to jako hmm. velmi úspěšně povedlo, no. Um, Každopádně potom jsem se prostě vrátil nahoru za zbytkem rodiny a dělal jsem jako, že se nic nestalo, že to nebyla jako jiná možnost. Pak teda vlastně další případ, co mi jako co se týče té tý timeline v hlavě, tam sedí taky ten, co jsem popisoval v, tý, na tý, v tom sklepě pro rodičů na chatě. Uh, po každý, když se to dělo, tak jsem tak tam byl jako někdo z rodiny v okolí, což já jsem vlastně neměl nikdy důvod být s tím strýcem sám, sám jako, jako úplně sám, že bychom spolu někde byli, někam jeli, že takhle jako jsme vlastně nefungovali, že to bylo vždycky jenom při nějakých náhodných mm -hmm. setkáních celé rodiny a bylo by jako zajímavý sledovat, co by se asi, jak by jako historie byla jiná, kdyby ho přitom někdy někdo nachytal, protože si říkám, kdyby to byl třeba táta, tak vlastně jako nevím, jestli jestli, by, jestli by Strýz dneska byl naživu a táta na svobodě, protože si nemyslím, že by to tak jako, že by to tak dopadlo. Tam na té chatě, jak říkám, tam mám jenom tu silnou emoci z toho, když jsem tam zůstal sám ve sklepě, jak úplně jenom zírat do prostoru. A v, těch situacích jsem vždycky prostě depersonalizoval, já jsem jako tak jako zounoutnul od, sám od sebe, že jsem jako, mm -hmm. si to si myslím, že byl ten moment, kdy ty vzpomínky se začaly ukladat úplně jako jinak, že to není to fakt stejný, jak když jako si vzpomínáte na to, jak jste jeli na dovolenou. No. <laughs> Je fakt o, úžasné, už to řeknu blbě, jak ten lidský mozek fakt funguje. Totálně. Že, takže ty jsi to vždycky nějak zpracoval, vrátil se k té rodině a Já jsem, že jsem to ne, ne Ty, to uložíš jako surový soubor a vlastně vůbec tomu nevěnuješ jako jo. ty veškeré emoce, které by tahle situace vyžadovala na zpracování, tak v tu chvíli nebyly ani trošku zpracovaný mm -hmm. a byl uložený jako soubor prostě v hlavě, který se do budoucna někde odkládá na neurčito a jako ale něco ti tam vlastně v tom pozadí dělá a zůstává. Bárem třeba ty na by mohl teda i pozorovat nějakou emoční plochost větší. Nebo to. To rozhodně, věci, které já ty můžu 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 jako můžu emočně jsem byl hodně nepřítomný, jako většinu svého dospívání a dětství, ale to a tím, nutně nejsem schopný říct, jestli to, je to byla to fakt přímá souvislost tohodle, nebo jestli je to, to bylo těma svědkama. Je... Nevím, nevím. Absolutně to, to už takhle přesně se říct. nedá, Pro mě bylo hlavně podstatný jako vylečit ty symptomy, které to mělo, mhm. a vlastně ten přímý mechanismus zatím jako je důležitý k porozumění, ale občas se člověk nikam nedošťou ráno. No, jasně. Těch situací bylo rozhodně víc, ale spoustu z nich se nevybavuju dost jasně na to, abych to dokázal odvyprávět jako nějakou sou, něco jako souvislého a jsou to spíše fakt jenom takové útržky. Já mám i přes to vyplavení vzpomínek to celý období v takové trošku mlze a, a vlastně přes spoustu terapií a meditací a hromadu času, kdy jsem se tomu věnoval, tak to není jako fakt úplný, ale je to jako dostatek na to, abych věděl, s čím pracuju a dokázal to nějak léčit. To by to se to vyplavovalo vždycky jako náhodně, nebo to mělo nějaký A ten zbytek impuls? už byl cíleně. Ten jeden, cíleně to první sezeních. bylo náhodně. Jo, a ten zbytek vlastně jako takhle, nebylo to přímo na těch sezeních. Často to bylo, že na těch sezeních jsme jako se dopracovali k tomu, že vím, co pozorovat za emoce a pak prostě jo, v podstatě to bylo náhodně, že jsem si jako seděl doma nebo něco dělal a najednou se mi jako vybavilo něco dalšího. Nemělo že to jako... přímo striktně nějaký souvis uh, souvis, tím, mm. že se třeba pohádal na s přítelkyní. Pak už ne, no, pak už jsem mm. tohle to nepozoroval, že pak už mi to přišlo spíš takový, že to je jak já nevím, jak když máte jako nějakou ránu a občas z toho vyteče troška hnisu, je. tak prostě takovýhle, takovýhle styl, že to je jako nenutně jako příjemně, asi občas, když jsem se na to víc zaměřoval, tak jako jo, to šlo líp, no. Ně, poslední vzpomínka, kterou tady jako zmíním a ve své hlavě ji vnímám jako poslední, která se stala. Myslím si, že to byla fakt poslední, která se stala. A ta na mě zanechala asi jako největší šram. Tak tam si myslím, že jsem byl už trošku starší, něco kolem 11 let. A znovu jsme byli v tom domě u prorodičů, v tom dvougeneračním. A jsem tam chodil často do té části, kde by tlahl s Tetou a právě bratránkem. S tím bratránkem jsme byli docela dobrý kamarádi. Mm -hmm. a... Jednou tam táta přišel takhle k těm prarodičům a já jsem, se, já jsem tam jako nechtěl být s nimi, jsem se nudil, tak jsem se šel podívat nahoru, jestli tam nebude bratránek. On tam zrovna nebyl a nebyla tam vlastně ani teta, byl tam jenom jako strýc samotný. Ten mi nějak řekl, ať jdu za ním do ložnice a pak mi jako začal říkat o tom, že že prostě mu musím pomoct, že to pro ně musím udělat, že jeho jako manželka, moje teta s ním nechce spát, že jako já jsem jeho jediná možnost, že jako jenom já mu můžu prostě pomoct. Co se tam taky jako přesně dělo, jak to šlo po sobě, takhle se nepamatuju, jenom vím, že tenkrát mi vyvrchol do pusy a doteď vlastně ta vzpomínka, kterou jako z toho mám, tak je ten tako absolutní jako nechutnost a puch, který jsem si z toho odnesl. A že jsem tam pak stál v jejich koupelně jako před zrcadlem, a cítil jsem se strašně nechutně sám ze sebe, ale uh, chtěl jsem jako hrozně nějak to ze sebe jako, jako, dostat, vybrečet se nebo něco, ale byl jsem taky úplně jako zmražený, paralyzovaný, nešlo ze mě jako nic, no. To prostě jak když chcete zvracet, ale nejde to, ne? je to takový, taková paralýza, no. A mm -hmm. uh, jo, ta vzpomínka se mi jako, ta se mi vybavila nejvíc, asi jasně vždycky a tak nejvíc intenzivně, to jsem si sebou jako s tím jsem měl asi největší problém si vyrovnat, protože to byl takový nejvíc jako nechutný z těch všech. Myslím, že tam i hodně byl pocit toho, že jsem se nenáviděl, protože jsem jako nedokázal tomu nějak předejít nebo se tomu vyvarovat, utíct nebo něco. Mm -hmm. Ale mám pocit, že tohle bylo naposledy a to si nejsem jistý, jestli bylo... Um, kvůli tomu, že už se pak tolik po rozvodu rodičů neděli ty situace, kdybych tam byl, anebo jestli už jsem byl jako moc starý a možná jsem se dokázal, možná už bych dokázal z té situace nějak utíct, nebo se jí spíš, spíš jí předejít, spíš se vůbec jako nedostat do kontaktu s tím člověkem, mm -hmm. ale myslím, že pak už se to prostě přestalo dít, no. Je mi jasný, že spousta lidí si řekne, proč jsem s tím jako nešel na policii, nebo proč jsem to někomu řekl, což já jsem už asi jako to předtím trošku vysvětlil, ale je v té době, kdy se to dělalo, to pro mě nebyla jako vůbec reálná myšlenka. Já jsem, jak jsem říkal, já jsem vnímal sám sebe, jako že jsem já provedl něco špatného a že já to musím skrývat. Jako já jsem si on s tím vlastně moc práce to skrývat jako neměl. Mm -hmm. On se nemusel bát, že to někde řeknu, protože já jsem si dal fakt jako záležit, aby, aby, se to nikdy, nikdy nedozvěděl. A to je taky důvod, proč si myslím, že jsem ty vzpomínky vytěsnil, protože jsem tam neviděl žádný řešení. Že vlastně, mm -hmm. jako to, je, to pro mě byla úplně beznadějná, bezvýchodná situace. A že tohle jako byl mechanismus mojí hlavy, jak s tím naložila. No. Plus jako, kdybych chtěl, aby ten člověk dostal nějaký reálný trest, tak jako soudně bych měl asi větší šanci mu postrčit nějaký drogy nebo něco, protože legislativa je jako z tady toho ohledu docela výsměch a, a jako další věci, že bych v životě jenom se svýma potrhanýma vzpomínkama neměl šanci jako mm. ho nějak obvinit z něčeho a jako já trošku věřím na karmu a vidím, jak ten člověk žije, že na denní bázi prostě není šťastný, naopak mm -hmm. jako je fakt v alkoholu, furt se utápí a má takový jako fakt chaotický potrhaný život, což si říkám, ten člověk jako už si v tom utrpení žije, no. Další docela zajímavá, nebo souvislost je, že já nemám ohlašovací povinnost, mm -hmm. když ty, ty mi tohle řekneš, mm -hmm. že to je vlastně výjimka, pokud jde o domácí násilí nebo, nebo sexuální nebo znacenění, uh -huh. protože vlastně bych ti tím mohl, kdybych já bez tvého svolení šel na policii, můžu říct ještě víc. A druhá věc, že promlčení je nějakých 15 let uzdají tohoto, uh -huh. což vlastně už teda i jo, je jo, promlčené. Já... To jsem ani nevěděl, že tam je promlčení hustý. I kdyby teda teď tě někdo v podstatě chtěl tlačit tomu, aby si to řešil. Tak uh -huh. Já bych vlastně ani nechtěl. No, uh -huh. Pro mě uh -huh. by to dneska už nemělo takou hodnotu s tím, že já nějako necítím nějakou potřebu pomsty, jaké říkáme, a vidím jako na tom člověku, že ten tomu už jako víc škody moc udělat nejde, no. Ti tě nechci do svědomí a, mm -hmm. a chápu a rozumím a je to tvoje plné právo a všechno, protože mm -hmm. ty s tím žiješ že ty, ty to zpracováváš a nikdy bych ti tohle nějak uh, nerozmluval, ale napadlo tě někdy, že tím, že si ho nekonfrontoval ty, tak mohl třeba právě ubližovat tomu tvému bratránkovi? Napadlo mě to určitě. Uh, nicméně, v momentě, kdy Uh, jsem si to uvědomila, když, když se mi to vybavilo v těch 23 letech, tak bratránkovi bylo možná 25, 26, 20 nežil a ani v té době, v té hmm. době jsem to určitě nedělo a já jsem vlastně se podíval na to, jako kolem jakých lidí on se pohybuje a tam žádní děti nejsou. Hmm. Že tam jako vlastně jediný, co jsem měl strach, byl můj brácha, který je mladší než já a s tím jsem se o tom bavil a ten jako prý nikdy s ním žádné zkušenosti neměl. Že mě to napadlo, ale vlastně v tenhle moment už by to nebylo něco, co se děje, ale co se dělo a tam je to stejný případ jako u mě, kdy já jako si nemyslím, že tam mám možnost jako něco udělat jestli jako já nevím, no, nevím, ne. si představit, že bych tomu člověku no. na sílu vytrhával nějaký vzpomínky. Naopak bych mu ty mohl ublížit a že je možné, že si tým projde tím zpracováním tak jako ty nějak samozřejmě. to, to, to byla moje což teda samozřejmě. Ne, to je relevantní a jsem no. rád, že to tady zaznělo, proto se tě na to ptám, Aha. někdo do komentářů napsal, že jsi sobec nebo něco takového, ty to k tomu máš všechny důvody a, myslím si, že na tím uvažuješ velice správně a jsem tě z toho, že bys to vůbec na tím nepřemýšlel, určitě že přemýšlel za moc Tady to jsem, tenhle krok, jako jít s tím nějak veřejně, tak jsem promyšlel roky, že jako jsem to chtěl nějak dát dohromady, ale chtěl jsem počkat na to, než to nebude impulsivní, než, to, bude jako, než to, nebude impulzivní, když to nebude prostě z nějakého nutkání, pomsty nebo tak. Samozřejmě An. ten faktor tam trošičku je, že chci vlastně, aby ta rodina toho o tom člověku věděla, Určitě. ale to už z velké části víš. Několik lidem jsem to z rodiny řekl, okay. což taky pak budu rozebírat. No, asi bych jako přešel na to, jak, jakým způsobem se jako tato kombinace faktorů to, co jsem si prožil, podepsala jako na tom, jak jsem se choval v dospívání na základce jsem za sebe třeba extrémně upozorňoval ve škole, ale takovýma, takovýma, fakt jako způsobama, že jsem byl takový to divný dítě ve třídě, a jsem prostě mlátil hlavou do lavice, okay. mlátil jsem hlavou do skříní, řezal jsem se, ale jako neřezal jsem se takovým tím způsobem, abych si fakt něco udělal, ale jenom jako aby to vypadalo, Nebožka. aby, aby trošku té krve jako tam teklo a mm -hmm. jenom aby se o to někdo zajímal. A v, tu, v důsledku toho, že jsem byl takovýhle, tak jsem byl samozřejmě jako fakt dost ale to jsem si taky užíval, protože to byla určitá forma pozornosti, že jako samozřejmě jako nebylo to úplně to nejpříjemnější, ale myslím, že já jsem to i trošku vyhledával. Něco si cítil přitom. Jo, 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 to prostě, vlastně, někdo se o mě zajímá, no. Hmm. <laughs> um, a jinak po zbytek mýho dospívání, vlastně, což to, tohle bylo jako první stupeň základky a potom se to časem projevovalo, takže jsem byl fakt děsně neupřímný člověk. Já jsem jako vylezl z setem hrozně toxických vlastností z toho dětství, kdy jsem byl takový jako ukázkový people pleaser, kdy jsem fakt se jako snažil každému říct jenom to, co chtěl a nikdy ne to, co bych si fakt myslel, nebo to, co by nějak jako vycházelo ze mě. Co se vybudoval jako obraný mechanismus? Toho? To dálně, já jsem jako žil v takový nekonečný pavučině lží a, a jako to třeba je věc, kterou si člověk neuvědomí, dokud se jí nezbaví, jak ho to zatěžuje. Jak jako, hmm. Vlastně, když jsem skrz ty roky terapii pak se naučil být upřímný vůči svým okolí a urovnat si všechno, co jsem v minulosti podělal, tak to je, kde bych se mohl jako znova nadechnout poprvé, že ten pocit jako mm -hmm. moc být fakt sám sebou je jako k nezaplacení, já jsem tady to jako vůbec neznal, že to, to, bylo něco úplně nového pro mě. To je hrozná úleva. No a když jsem měl, jsem měl nějaký vlastně blížší vztah, ať už jako s partnerkama, s kamarádama, tak se to většinou časem rozpadlo, protože jsem si nedokázal být upřímný, jsem lhal i jako ohledně věcí, o kterých jsem, ohledně, jsem nemusel a Vždy, vždycky to jako zničilo ten vztah eventuálně. Mm -hmm. A tohle se se mnou táhlo až do rané dospělosti. Já jsem, když už jsem si tady toho chování jako začal všímat, tak jsem ze sebe byl jako, jako zoufalej, nesnášel se za to a to si myslím, že přesně ve finále způsobilo ty deprese, které mm -hmm. mě donutily jít na ty terapie. Myslím, v nějakých 21 letech uh, jsem byl na takovém z dnešního pohledu pomyslném dně, kdy jsem v hlavě začal mít i na denní bázi jako myšlenky okolo sebe Kdy, kdy, jsem jako už si říkal, že, že jestli mám jako takhle žít furt a tohle to tohleto, jako dělat svým okolí, tak tady vlastně asi jako nechci být. Naštěstí to jako nikdy nezašlo k pokusu o to, že bych jako se o to pokusil, ale nějakou dobu to na denní bázi bylo jako něco, co jsem musel řešit. Naštěstí právě to vyhledání té odborné pomoci jo. bylo něco, co mě tady tom jako zachránilo. No. To byl impuls k tomu tohle? Když, když, když nutně měl... ne, nutně ne. To bylo vlastně, ty terapie jsem začal až nějakou dobu, potom jsem se z tady toho dostal, protože když jsem byl v takových těch jako nejtemnějších chvílích, tak jsem to i z velké části zaháněl alkoholem a, a jako, neskutečně mi v tady tom pomohli kamarádi, až jsem hmm. se jako naštěstí mohl někomu vykecat. V té době už jsem jako poznal, jaký to je, když okolo sebe máte někoho, komu řeknete něco hrozného ohledně sebe, ale ten člověk vás neodsoudí, ale pochopí. Hmm. Tak to si myslím, že mi strašně pomohlo, jako moje nejbližší okolí no, v té době. Je dověřte, že, já si tak můžu říct, když tak to vystřídám. ale že vlastně v té době už si byl hodně oblíbený člověk pro spoustu mm. lidí, třeba vzor nebo, mm -hmm. nebo zdroj každodenního pobavení, nebo právě, že ty jsi pomáhal zahánět ty myšlenky na, mm. na třeba nějaké těžkosti mm. a sám si procházel takovým těžkým obdobím, věřím, že jako nikdo to asi netušil, nebo nikdo to ani ne, ne. na té formě nebo něčem to poznat nešlo? Jo, to pro mě bylo jako, od, já jsem vždycky, jako, no ne, ne, neřekl bych, že bych si držel jako kompletně oddělený ten osobní život mm -hmm. od toho jako internetu, ale vlastně pro mě to samotného byl takový útěk, jako když jsem prostě na tu dobu, kdy jsem tady tvořil něco a hrál hry, tak tak jsem vlastně jako nemusel přemýšlet nad tím, jak se mm. cítím v tu chvíli, takže to byly fakt dvě oddělené věci, no hodně. Každopádně ani jako ten, ten proces toho, Dostat se z tady toho, tak jako to zní přesně, že řeknu: Tady jsem začal chodit na terapie, ale jako to spíš bylo takový, že jsem na ty terapie začal chodit. Na těch terapiích jsem pochopil, co musím pozorovat ve svém životě, a vlastně několik let jsem každý den musel si dávat bacha na to, jako jak moje hlava funguje a snažit se to pochopit a pak to nějak rozřešit a jako milionkrát člověk má pocit, že se nikam nehejbe, že jako tady měsíc mám pocit, že jsem neudělal žádný mm. jako krok a až pak přijde ten trošku jako level up, kdy pozoruju, že jsem ve stejné situaci, ale zachovám se jinak, tak to je vlastně moment, kdy jako jsem pozoroval, že se to zlepšilo, no, ale a jako je proces, kde ani dneska nemám úplně hotovo, ale jsem jako natolik uh, OK, že že, že si jako věřím, že už, už tady to můžu jít jenom dopředu. No. Mm, to už horší být nemůže. To je, myslím jo. si, že fakt jako dneska na denní báze se tím fakt šťastně. Můžu říct, mm -hmm. že jsem jako šťastný člověk o sobě. Celá sebevědomě mám fajn okolí, který mi prostě může věřit, což je pro mě hrozně klíčový. Mm -hmm. Asi si uvědomuješ jako všichni, že to je vlastně nevratné, že to je na celý život. Určitě no, určitě. Ale no, jako jo, rozhodně, Já ale tam přesně to, co jsem říkal na začátku. Já vím, že mě moje trauma jako nedefinuje. Já jsem strašně dlouho s tady tím měl problém, když jsem si myslel, že tohle je moje identita a že tohle je něco, s čím musím dělat napořád, pořád, ale vlastně vy můžete být takový člověk, jaký přesně jako chcete a, mm -hmm. a máte jako vždycky tu možnost to přetvořit. Jenom je důležité si přiznat, co, co, jako vás vedlo do tohohle bodu a pak s tím moc nějak navázat dál. No. Hrozně teď přemýšlím nad lidma, třeba, které jsem potkával. Uh, v průběhu života, kteří fakt až třeba chorobně lhali, nebo, mm -hmm. nebo se chovali fakt jako hodně zvláštně, na sebe upozorňovali. A dneska bych možná se k nim třeba taky choval jinak, že, že si říkám, mm. jestli se za tím něco neskrývá, Fakt v té době ti to vůbec no. nepřijde, ale... že tam je ten problém, skrývá určitě, ale zase si myslím, že to úplně neomlouvá jako moje vlastní zodpovědnost je uvědomit si že mám takovéhle toxické vlastnosti mm -hmm. a něco s tím dělat když vidím že to někomu obližuje no. a to že prostě když se někdo bude chovat uh, neupřímně tak myslím, že je dobrý to tomu člověku vytknout, aby si to uvědomil, no. protože když to budeš jako pro mě tolerovat a přehlížet, tak je menší šance, že se to změní. Ti možná no. nepomůžeš, spíš no. jsem to myslel... Je dobrý tak... si to uvědomovat samozřejmě, že k tomu no. něco vedlo a, a Přesně, nestane tak. se to z ničeho nic. Že, no. že, že místo jenom jako uh, té nějaké negativní konfrontace Určitě. s tím, mu třeba zkusit nabídnout, já vím, že vyšel ten člověk být odmítl, ty jsi taky no. odmítl asi, že? ale kdyby tehdy to na tobě někdo spozoril, řekl ti Aha. Poslouchej, myslím si, že máš nějaký problém, můžeš mi to říct nebo něco. Si, no. Asi bys taky třeba to neřekl. Ale... Byl by to rozhodně fajn impuls. Jeden zajímavý vedlejší efekt, který to zneužívání mělo, který jsem pochopil až jako dosud v dospělosti, až vlastně jako v posledních letech, tak bylo to, že jsem svoje tělo vnímal strašně jako objekt. Já jsem někdy v 19 letech začal přemýšlet o tom, že bych začal dělat uh, escort, uh, jakože prostě nabízet escortní služby. Mm -hmm. um, Takže já jsem právě v těch 19 si začal trošku přiznávat svou sexualitu, vzhledem k tomu, že jsem bisexuální a do té doby jsem, kdykoliv jsem měl myšlenky nějaký jako na sex se stejným pohlavím, tak jsem, tak jsem to považoval jenom za něco jako zdegenerovaného a prostě jsem se za to styděl a jak jsem jako vůbec nechtěl jako si přiznat, že by to mohla být nějak součást mě, což eventuálně to přijetí mm -hmm. jak, tak nějak jako přišlo, že jsem to už nedalo jako zapírat. A jako důvod, proč tohle zmiňuji, je protože Statisticky je to strašně častý vzorec chování mezi sexuálně zneužitými lidmi, že v erotických službách si jako velká většina prošla nějakým sexuálním traumatem. A jo, když své tělo vnímáte jenom jako objekt, tak když za tohle můžete dostat peníze za tenhle mechanismus rozbitý v hlavě, tak je to docela jednoduchá volba. Mhm. A já vím, že jsem tak jako si začal zjišťovat, jak se to dá dělat, koukal se, kolik se tím dá vydělat a přišlo mi to jako jako něco naprosto přijatelného, což mm. teď zpětně je pro mě úplně šílený si jako nad tím zamyslet. A jako nikdy se to k tomu nedostalo, ale už jenom vlastně to, že tam ta myšlenka byla docela zajímavá. No, no. A Možná se to k tomu nikdy nestalo, že pro tebe už to v postupem času přestalo být možná finančně zajímavé, ne? Tím, že si dělal jako jiné věci. Mm, no. no myslím, že jinak by k tomu přišlo, nebo, nebo co byl ten důvod, že se to nestalo? Mys jo, no, myslím si, že že jo, to, asi to že, to, že finančně jsem na tom byl po tom časem líp určitě jako byla část toho faktoru, ale asi hlavní byl, že jsem nevěděl, jestli bych to dokázal jako dostatečně skrývat se svým okolím, protože to bylo vlastně jo. nějaký době, kdy jsem už měl spolubydlící a vlastně jsem se jako jsem se to snažil za, zapasovat nějak do svého života, nebyl jsem si jistý, jestli bych to byl schopný skloubit, ale myslím si, že jako kdyby se můj život vyvíjel jenom trošku jinak, tak je dost možný, že bych jako tam skončil, že je to možný. A vlastně jako moje mamka třeba, tak ta v této oblasti dělala dlouho a taky k tomu došlo podobnýma mechanismama, kdy jako taky si něco takového prožila. No, když nějakou dobu potom, co jako jsem tady to začal řešit, a tak to pro mě bylo fakt dlouho jako denní chleba, nějak se s tím směřovat a dneska už je to pro mě jako jenom věc, která vysvětluje moje vzorce chování, že už jako na to nekoukám, jako na nic, co by bylo jako přesně úplně ultimátně tragický A to si myslím, že je i důvod, proč jsem schopný o tom vůbec mluvit. že jako Do té doby jsem za to vlastně jako styděl a, mm. a strašně jako v obdiv všem lidem, kteří tady byli v těch minulých epizodách, protože to vyžaduje fakt solidní dávku práce dostat se do té fáze, že jste o tom schopný mluvit. Mm. A, že... a ještě veřejně, že? Myslím si, že už první level... Přiznat to tím blízkým nebo mm -hmm. někomu, kdo třeba není z rodiny, mm -hmm. třeba kamarádovi, no. už to musí být síla. A veřejně. s tím veřejním fakt to... Je, je, mě na to, Měla to osobně pomáhá i dost třeba humor. Dneska mezi jako kamarádama, já vím, že s aktuální přítelkyní, se kterou jsem, tak jsme jednou hráli Pravda nebo úkol přes takovou apku na telefonu. Mm -hmm. A tam vyskočila otázka jako na mě, jestli jsem měl někdy sex s někým o deset let starším. Tak říkám, jako jestli se počítá s můj strejda. A tak jsme jako chvilku prostě měli takový, tak chvilku bylo ticho a pak jsme prostě vybuchli smíchy, jo, že, tři... že a to je fakt jako, takový smích, co prostě léčí, když vidíš, že jako, hlas, jo, no. jste schopný z toho udělat srandu, tak je to vlastně skvělý je, a, je to všipný, no, a, a mezi mýma kamarádama jako za zavřenýma dveřma, tak ale samozřejmě tady nutno říct, že tohle, tohle je jako specificky moje situace a rozhodně tohle neaplikujte, jako když byste ve svém okolí měli někoho takového, tak si z toho nedělejte bez toho svolení toho člověka srandu, pokud tak. jasně nedá na nebo, že je to v pohodě, jako to. Nám si můžeš udělat ty a přesně, já se tomu můžu smát, ale to je tak všechno. Přesně, přesně. Mě, úplně jinak by to znělo od toho, když by to... Určitě, ano to, jako, to jenom v, zmiňu, jako, že hmm. v jaký fázi jsem, no. Okay. <laughs> jinak o Střícovi to dneska ví moje nejbližší okolí kamarádů, mých pár jako nejbližších, před rokem zhruba, tak jsem se s tím svěřil mámě, protože jsem tak nějak jako tušil, že ona bude z těch všech lidí v rodině jediná, kdo, nebo z těch všech lidí i jako z mého nejbližšího okolí jediná, kdo jako pochopí tu jako zoufalost a beznaději, v jaký jsem žil, protože u toho vlastně celou dobu byla, byla u svědků a, a, věděla, jako v čem jsem vyrůstal a i v čem vlastně žila ona. Samozřejmě jsem dlouho váhal, jestli to říct. Myslím, že třeba dva nebo tři roky jsem jako vím, že jsem pozoroval, že mám to nutkání, ale chtěl jsem s tím fakt dlouho počkat, než abych jako věděl, že to jde ze správného místa. Že... A taky vlastně jsem nevěděl, jestli ona má šanci to přijmout. Jo, máma samotná si toho prožila strašně moc a pak jsem vlastně viděl, co to z ní udělalo za člověka, že byla mentálně jako neskutečně obrněná a když jsem jako viděl, že na to je tak nějak ready, tak jsem se jí s tím svěřil. A vzala to fakt dobře, úplně mě jako podpořila, já jsem jí teda předtím donutil odpřísáhnout, že jako v důsledku toho, téhle informace jako nic neudělá, že ne, nepůjde prostě něco řešit a, nebo mm -hmm. tak, což jsem nutně asi nemusel, asi tu potřebu neměla, ale jako furt tam ten strach byl a jo, vzala to dobře. Pak ještě teda předtím, než jsem šel sem o tom veřejně mluvit, tak jsem byl pár dní zpátky to říct státovi. Kdy jsem, kdy jsem, nechtěl, aby se to jako náhodou dosvěděl z nějak zvenku nebo z internetu a byl jako hodně překvapený, hodně šokovaný z toho, ale vzal to ve finále taky dobře přesně tak, jak jsem doufal, že to vezme, kdy jako vyjádřil, že ho to mrzí a že mu líto, že jsem si tady to jako musel prožít, ale že vlastně co mě potěšilo, že on byl schopný říct, že si myslí, že při té výchově jako udělal, co mohl a že jako i když ho to vlastně hrozně mrzí, tak se za to nějak neviní, což je přesně to, co jsem nechtěl, důležité. aby se za to vinil, aby jako to považoval za nějaké své selhání, že mm -hmm. to by bylo prostě necidalo. hromada okolností, která se sešla a myslím si, že já upřímně ze svého pohledu si myslím, že on fakt dělal, co, co mohl, on jako pro mě byl táta, který udělal pro mě strašně moc, takže... Mm -hmm. Já mám v něm skvělou podporu, zvlášť vlastně po tom, co se rodiče rozvedli, od těch 13 já jsem bydlel jenom s tátou, mm -hmm. To bylo úplně vlastně od té doby, jsem jako hodně ulevilo, no, z hodně ohledu. Pro něj to eh, hlavně musí být, pro něj samotné no, to musí být hrozně těžký, jako... Mm -hmm, určitě, no. Že to jeho rodina, přím, já, já. která ti ublížila nějak a navíc to víš, že ty myšlenky tam bude mít taky, jestli, jestli to mohl nějak zabránit. Určitě, něco, určitě ale... s tím bude muset jako podílovat, ale vlastně ale... mi přijde, že to může být taky jako zdravá lekce v tom, že jako je to pravda, ultimátně není to jako nic, mm. je, je to něco, je to prostě realita a myslím, že smířit se s realitou je zdravý jako ve všech ohledech. No, no jinak jako z rodiny, kromě tohohle, to vlastně nikdo neví, že jsem docela jako zvědavý, jestli se to někomu z tohohle dostane, ale upřímně já se zbytkem té rodiny nemám žádný jako hluboký vztahy, takže ani mi jako nepřišlo, že bych měl potřebu jako někam dál to předtím před, tím, před tím jako ventilovat, Takže no. asi tak, jestli, jestli jako to něco způsobí, tak je to vlastně, jsem s tím OK, no. jako to je, jak, jsem to říkal předtím, jako, že v míst někam světlo, tak je jedině jako dobře skoro povinnost bych řekl, jako, mm. je to, že to určitě dobře a ty ty uvažuješ. Zajímavá byla reakce mých kamarádů, když jsem vlastně jako jim řekl, že chci do tady toho pořadu jít a mluvit o tom veřejně. Přičemž mm. jako určitá část mi říkali, že, jako, že, je to fajn nápad, když to jako řeknu tak, jak to je a, a správně, tak takže ti můžu dost lidem pomoct a tak. A byla jako vlastně část, která mi to jako hodně rozmlouvala, že si můžu jako poškodit na svém, na jako obraze a že jako toho budu litovat rozhodně. Přičemž já zase jako nejsem na internetu první týden, já jako mě je jasný, že moje komentáře pod videáma nějakou chvilku budou prostě plný trolů, co budou psát, jestli mi strejda chutnal a takovýhle věci, že to jako je to naprosto jasný a s tím smířený, ale myslím si, že to dobro, který to může obecně Způsobit je rozhodně převažuje nad tím, jako co by to mohlo potenciálně jako udělat něj. No. Já tomu taky věřím, pokud to můžu říct takhle za sebe, tak uh, je, ta tvoje odvaha je ohromná. Jako, to se vůbec nebavme. Jako, nemusel bys tohle fakt nikdy asi říkat. Nicméně, uh, tím, že jako, když to tady řekne je, uh, obyčejný člověk, když to řekne fakt hloupě strašně, tak to má jako nějakou váhu. Ale pokud. Uh, Ti lidi ještě zjistí, že vlastně někdo, jako si ty nebo já, někdo, hmm. kdo je známý, kdo, k jakému třeba někdo uh, se upírá nebo si myslí, že má krásný, strašně jednoduchý život jo, v, v luxusu a v pohodě, když vlastně zjistí, že i někdo takový má takovou zkušenost a musel si tím procházet, že ten dopad jako bude ještě o to, o to větší pro toho člověka. ta odvaha toho, že, že se to dělo nebo může stát nebo stává úplně všem lidem, jako není to, není to, je to bez rozdílu čehokoliv, takže. No a hlavně se tady to děje běžněji, než si jako myslíme. To, je to další věc. Já vlastně jenom ve svém okolí lidí, který jsem jako poznal za poslední roky, tak mám dva lidi, kteří si zaž zažili zneu**ání v rodině a jednoho člověka, který si zažil jako násilný znásilnění na veřejnosti a to jsou vlastně jenom ty lidi, kteří měli tu sílu na to se s tím svěřit, který jako už tak. se dostali za tuhle tu fázi. Takže jako tohle je rozhodně téma, co by se mělo destigmatizovat a že jako těch a... lidí potřebuje jako tu pomoc. Já si nemyslím, že se něco změní na tom, jak se lidi chovají, ale uh -huh. rozhodně se jako dá přesně v míst smět světlo do takových temných míst. No. Tak a ty následky tlumit a víš, jak přesně říkáš, důležité je to tabu, jako obrušovat, já na tom dělám, ty mi teď pomůžeš udělat ohromný krok k tomu, takže, takže proto je to skvělé. A jak říkáš, no to, že si... Ono to většinou tak, že pokud uh, si někomu něco nestalo, tak to je spíš jenom to, že to nevíš. No, že opravdu spoustu lidí no. si v sobě nosí. může to být ale drobnější věci. Přesně no, tak. Jako... Já třeba na základce uh, na mě pořád čahala jedna učitelka. Je to mm -hmm. úplná p***vina v kontextu s jinýma věcma, které tady řešíme. Ale mi to reálně jako trápilo v té době. Já mm. jsem se, jsme měl nějaký výlet a já jsem nechtěl jít, protože jsem věděl, že si mě tam bude brát stranou a tak. Ale ne. nevím, proč to já sakra, neberu to jako zneužívání nebo něco. Ale bylo to něco, co mě bylo nepříjemné. Za mm. co se mi ostatní lidi smáli a dělali si forky, že s ním něco máme, takové prostě šílenosti. A ty formy toho můžou být nižší i vyšší, ale jak jsme se o tom bavili před natáčením, nejsou menší nebo větší, i když papíře, nebo mm -hmm. takhle jsou, ale v hlavě každého člověka je to vždycky adaptované na tu jednu stejnou úroveň, kdy je to prostě něco, co ti nedá spát, co tě trápí a přesně tak. s čím se třeba stydíš někomu svěřit a neměl bys. Jo, jako přesně vaše jako pocity jsou prostě validní, mají hodnotu a ty je rozhodně, když něčemu sobě nerozumíte, tak bych fakt doporučil jít někam, kde to pochopíte, ať už to jsou prostě terapie nebo vlastně no. cokoliv, jako máte pocit, že pro vás bude fungovat, tak mě jako pomohlo tohle, ale přesně ty věci, jako můžou mít nějakou hodnotu ve vašem životě, můžou vás nějak ovlivňovat, ani o tom třeba nemusíte vědět, taky samozřejmě nemusí, ale myslím si, že jako ta cesta za nějakým sebepoznáním a sebeporozuměním jako tohle je takový krok, který ho nikdy takový litovat člověk nebude. Že jako, já vlastně mm. i kolikrát jsem na těch terapiích řešil věci, které jsem si myslel, že mě nějak ovlivnily, jako, a pak jsem zjistil, že ne. A vlastně je. to je taky v pohodě. Jako, teď o sobě zase vím něco víc. Že? Mm -hmm. Zjistíš nějakou uličku, která třeba někam nevedla Přesně. a můžeš nasměrovat energii jiným nebo směrem. Nebo... Nikdy jsem jako ten čas strávnej tam nepovažoval za ztracený, jako rozhodně lepší, než scrollovat na Instagramu. Okay. A jenom tak, jenom už už zajímavé, čistě pragmatická věc, jak často třeba teď docházíš, nebo v nějakém tom píku Teď si už nedocházím, t... teď už hmm. třeba rok nechodím, hmm. uh, nicméně vlastně jsem chodil týdně, když, když, to, když, jsem se cítil vlastně nejvíc jako špatně a když to bylo pak takový preventivní, že jsem byl v takovém meze období tak dvakrát do měsíce. Ale nejčastěji jsem chodil jako každý týden, no, a, ale vím, že se jako, když lidi mají přesně nějaký sebevražedný stave nebo tak, tak jako není na škodu ani jako dvakrát týdně, to přesně se určitě. dá přizpůsobit. No. To ona si pozná taky na možná, určitě. A to už je na tom odborníkovi, hmm. aby to určil. Já vlastně vím, že přesně jako já jsem si tohle tempo neurčoval, že moje je. terapeutka mi na těch sezeních eventuálně řekla, hele, já mám pocit, že už jako působíte šťastně a tak kdyby někdy zase se něco dělo, tak se napíšem, ale teďko, teďko, na mě působíte, že dokážete už svůj život žít jako tak správně, je. jako řešit se své problémy, tak jak byste měl náklady za to jsou hrazené pojišťovnou? Většinou jo, vlastně většina terapeutů to dělá na pojišťovnu. Ta moje to první dva, dva, nebo tři roky nedělala na pojišťovnu, takže jsem si to hradil sám, což bylo nějakých 600 korun za sezení, což vlastně jako pro spoustu lidí může být jako klíčový, ale uh, normálně, když jako si dáte žádanku u praktického lékaře, tak, uh, s vám, tak si jako můžete sehnat uh, terapeuta na pojišťovnu a nebudete platit nic. Že to byla čistě jako moje volba, protože já jsem tenkrát tu terapeutku měl hned vedle, své kanceláře a okay. tak jsem to chtěl zkusit a tam, tam jako, mi to vyšlo zrovna hezky. No. Chodil s kolem toho a, a četl tam a tu cedu, jo, a jo, a jo. si, si říkal, to je asi znamení. Já to <laughs> Super, třeba jo, no? že jo. Jste to měl být zrovna ten kancel. A jako ohledně těch terapií, tam je taky důležitý zmínit, že zase tam člověk musí jít s tím, že to od vás úplně neodebere tu odpovědnost za, to, za tu práci. Jako ten člověk je pro vás nástroj, to sezení je jako nástroj, ale vy se ho musíte naučit používat a ten člověk vám pomůže se otevřít, ale furt to nebude jako příjemný a musí to člověk udělat jako ze své vlastní vůle. Takže... Mm -hmm. To tak je dobrý zmínit, že spousta lidí tam přijde a čeká, že se to jako magicky vyřeší, ale pak mm. se odmítají otevřít a pak slyším vlastně svoje kamarády, jak říkají, no to já už jsem tady byl na deseti sezeních a jako vůbec nikam to nespěje, ale z části to musí být i jako, vaše, mm -hmm. jako input. Ten krok, krok musíš udělat vždycky ty. Ten, ja, no. Oni tě můžou jenom směrovat. A... Přesně tak. zní strašně klišovitě, že musíš sám to. <laughs> ale je to, za... ja, no. je to fakt jenom tak, <laughs> nikdy ne. <laughs> Já ti ještě jednou díky, že jsi dorazil a že se odvážil udělat tento za mě fakt skok a věřím, že to pomůže všem. A my jsme se před začátkem domluvili, že měsíční výdělek z tohoto videa půjde na oběť nějakého domácího násilí nebo, nebo něčeho takhle tematického. Domluvili jsme se, že, že, bychom to věnovali na některý příběh od spolku Věřím ti. Rozhodli jsme se podpořit sbírku pro Kristýnu, která byla dlouhé roky zneužívána očímem. A její celý příběh si můžete přečíst kliknutím na odkaz v popisku videa. Do konce sbírky zbývá asi 50 tisíc, všechny vybrané prostředky budou použity na právní a psychologickou pomoc, ale také třeba na jídlo, léky a oblečení. Sbírku můžete podpořit buď přímo přes tento QR kód, anebo pomocí informací v článku. Všem dárcům předem velké díky za to, že vám to není lhostejné a chcete pomáhat. Já ti děkuji, že jsi tady byl ještě jednou. Já děkuju. vám děkuji. Já děkuji, že jsi takový aktivní a empatický posluchač a že tohle pořád děláš, protože to fakt zlepšuje společnost a pomáhá to. A když to nutně na číslech třeba není vidět, tak mm. individuálně to lidem pomáhá. Takže díky. Vážím si toho, kámo, je to, je to skvělý feedback od tebe, je to, že jsi tady dneska byl. Díky vám, že jste to dokoukali do konce. Mějte se a u příštího videa zase. Ciao.